Nás mámy nic nezastaví, to je nejsilnější cit. Naše děti mají právo žít. Proč kandidujete za Volný blok? Co vás tomu vedlo? Tak vedlo mě hlavně k tomu ta současná politická situace a vlastně hlavně to, jak tady rok a půl prostě tady ta covidová mafie tady vytváří prostě tady tu destrukci a rozděluje hodně společnost, takže asi před půl rokem jsem se rozhodl, že budu jako sympatizant Volného bloku, no a pak to vygradovalo vlastně k tomu, že jsem se stal i tím kandidátem. Dobrý den, vítám vás u dnešního rozhovoru a jsou tady kandidátky lídrně Volného bloku, paní Hana Lipavská, dobrý den. Dobrý den. A paní Jana Bobošíková, dobrý den. Dobrý den. Ve vašem programu je, a už to bylo i v médiích často, že vy budete se stavět proti povinnému čipování. A chci se zeptat, týká se tady tahleta věc i proti povinnému čípkování? To se týká mě osobně totiž, jestli se k tomu, jak se k tomu staví váš program? O povinném čípkování já nic nevím, ale jestli chcete to povinné čipování, tak to vám mohu vysvětlit. Já jsem vlastně se rozhodla pro Volný blok, protože když jsem sledovala politické dění a viděla jsem, jak hlasují poslanci a jak se chovají poslanci, tak jsem v té poslanecké sněmovně viděla pouze dva poslance, kteří se snažili udělat maximum pro lidi a zastavit ten covid fašismus a ten podvod s covidem. Mě vadilo to omezování práv a svobod, co s covidem nikterak nesouviselo. Třeba ty zákazy nočních vycházení, nebo to, že se nesmělo za okresy, že některé krámy zavřeli, některé ne. Takové ty věci, které nás strašně omezovali, ale vir prakticky neřešili. Tak proto jsem se zajímal o ty politické strany a hnutí, které jsou proti tomu. A Volný blok je právě proti tomu úplně nejvíc. Já jsem se na to ptal taky z mé osmí zkušenosti, protože já třeba ty čípky používám, ale dobrovolně, ale přesto bych sem byl proti tomu, aby to bylo povinný, poněvadž si myslím, že je to na každém z nás, že jo, kdo si to vybere. Já jsem se také vyjádřila k čipování, nikoli k čípkování. Já čip nemám, ale ten druhý mám. V minulosti, než jste stoupil do Volného bloku, nebo jste teďka jich na kandidáce, koho jste třeba podporoval, koho jste volil, komu jste fandil? Tak vlastně před 4 roky, když byly volby do poslanecké sněmovny, tak jsem podporoval SPD. Ovšem během času samozřejmě jsem je sledoval, že jaká je jejich práce ve sněmovně. A právě za ten poslední rok a půl se mě ta jejich práce, ta jejich činnost docela znelíbila, nebo fakticky jako hlavně kvůli tomu pandemickému zákonu, kde mohli obstruovat. A za 4,5 hodiny vlastně byl ten pandemický zákon vlastně byl uzákoněn, no, takže prošlo to a SPD v podstatě nic neudělalo, takže to už bylo taková poslední jako tečka za tím, abych se rozhodl, že budu podporovat Volný blok. Vedle mě už je poslanec parlamentu České republiky, pan Marian Bojko. Dobrý den. Dobrý den, zdravím vás. Zásadní otázka. Já když jsem vlastně mým fanouškům psal, jsem napsal, že budu možná se vám dělat rozhovor. A úplně jednoznačně, jediná otázka. Všichni chtěli tuhle otázku, ať se ptám. Tak ta otázka zní. Pane Bojko, jste zadaný nebo volný? Mám tu nejlepší ženu na světě, už dlouhá léta. Máme 5 dětí, takže jsem zadaný. A není jakákoliv prostě šance třeba aspoň na nějakou schůzku? No, schůzka, já nejsem proti, ale některé ženy dokonce říkali, že je to tak strašně mrzí, že jsem ženatý a byly to fakt krásné dámy, ale já opravdu říkám, miluji svoji ženu a přesto vlak nejede. Může mi to klidně vzkázat. Jo. Ano. Darinko, miluji tě, ahoj. Koho jste třeba v minulosti podporoval nebo volil a proč teďka už ho nepodporujete? No, já strašně lituju toho, jestli se můžu přiznat, že jsem volil ano, ale když byly ty covidová opatření a to omezování práv a svobod, no ano, jsem podporoval, protože jsme měli jako za jejich vlády nejvíc jako na výplatách přidaného. Jo, a potom ale když přišla ta doba covidová, tak jsme prakticky měli takový život, že do osobního života se nám plantali jako ministři z ANO a co dosadil Andrej Babiš a vládli jako nějací feudálové, úplně totalitně a to se mi nelíbilo a úplný nesmysly nám jako přikazovali. A proto jsem si říkal, že je potřeba změnit názor a zajímat se, kdo ten názor má jiný.
Dobrý den, já jsem tady s panem Lubomírem Volným, lídrem Volného bloku. Dobrý den. Dobrý den, zdravím všechny diváky. Pane Volný, já jsem se ptal svých diváků, na co jsi měl vás zeptat. A první otázka naprosto jednoznačně. Jste zadaný nebo ne? V současné době jsem bez závazku. Takže když tak jako, má někdo šanci u vás? No, pochopitelně. A když tak jenom krátkost nějaký požadavky, berte to, že třeba to někdo uvidí? Vůbec žádné požadavky. Já jsem zklamaná úplně strašně, protože já se dokonce stydím za to někdy, že jsem stála na těch náměstích a cinkala těma klíčema, že jsme byli po tom 89. roku tak naivní a neznalí, že jsme věřili tomu, že přijde nějaká demokracie, která nás tady zachrání. Rozpad průmyslu, zemědělství, prostě všeho, ale taky rozpad těch mezilidských vztahů, protože v dnešní době, a k tomu teda jako velkou měrou ještě přispěly ty poslední dva roky, je ta společnost rozdělená, vidíte to na tom, jak se lidi titulujou na Facebooku. Prostě já bych si nikdy nedovolila člověku s jiným politickým smýšlením nějak sprostě nadávat a tak dál. A to, myslím si, že to by se mělo změnit. Co si myslíte o Volném bloku? Jaký na něho máte názor? Já jsem nevěděl do dneška, že existuje, ale přilákali mě heliové balonky. Akorát mě baví sledovat bizárek Tomia Okamury a jeho noviny. To je výborný počteníčko. Tam hlavně... Já tu mám takový jako krásný fotky, jsem to našel jako u dědy na stole. No. Děda volí SPD. Ne, děda nevolí nic. ale vždycky mu nosí ty, jo, když se podíváme... Počkej, to jste vy nahej tady? Ano. Ten flákanec, jestli je to jako normální facka nebo nějaká specifická facka, jako je tam nějaká technika nebo tak, jak to funguje? No, počkejte, to se musím zamyslet, protože to slovo mě napadlo v té setině sekundy, ale řekl bych, že to je taková facka se speciálně ohnutými prsty vzhůru, aby nezanechávala stopy po prstech. A mohl byste tak jenom třeba naznačit, jak to vypadá? Jasně. A teďka jsem pochopil, proč s váma je vaše přítelkyně z té fotky. Ty jsi zvyklý mít jenom materiální hodnoty a vůbec... vlastně nevyznávají ty hodnoty, které jsou důležité, tu rodinu, nevyznávají vlastně náboženské hodnoty, snaží se tady zavést nějaký islamismus a tady ty radikální věci a to se mi nelíbí a taky jsem absolutně pro výstup z Evropské unie. Tak vlastně 90. léta, tak to jsem prožíval jako klučina, takže tam zase nemůžu něco říct, i když postupem času, když si získávám ty informace, tak... co jako probíhalo, tak to určitě jako pro mě velký zklamání, co zažívali naši rodiče, že když se věřili panu Havlovi a dalším jeho souputníkům a Klausovi a tak dále a oni potom tady rozkrádali stát, takže to vlastně bylo takový počátek toho rozkladu nejen jako ekonomického, hospodářského, ale vůbec jako celospolečenského. Takže asi tady toto je jako velký zklamání. Ne? Vy jste proti čipování, je to tak? Samozřejmě. Já jsem dokonce byl proti čipování psů. A moje otázka zní, a týká se to i osobně, mé osoby, jste taky proti povinnému čipkování? tak povinné čipkování asi zavedeno nebude, ale někdy to je nezbytné, když máte nějakou chorobu, tak je to furt lepší někdy, než to polikat. Jo. Já jsem, jestli myslíte to čipkování, co se dělá před operací, tak jsem to zažil několikrát, kde se to strká tam, kde se není slunce, takže jestli bavíme o tomhle, tak určitě to by nikomu nenutil, ale já s tím nemám problém, se týká mé osoby, neměl jsem s tím problém a bylo to pro mě lepší, než kdyby mi dávali klistýr. Jo, a to jsi taky zažil? Naštěstí nikdy v životě. Tak to já bohužel nemůžu říct. Andrej Babiš, současný premiér, často obviňován z toho, že uplácí voliče. Například, když jim třeba zvyšuje před volbami dávky nebo tak podobně, důchody a tak podobně. Když vidíte, jak je to účinné, nezamyslili jste se nad tím, že byste to třeba dělali taky?
Andrej Babiš není nic jiného než ekonomický břídil. Já bych chtěla říci, že poměr starobní penze vůči průměrné mzdě je za Andreje Babiše horší než za Klauze a horší než za komunistů. No ale přijmout toho uplácení, nechtěl by se třeba začít třeba tady a teď, třeba se mnou, co se týče uplácení voličů třeba. Vladimír a Veronika jsou dneska spolu přesně jeden rok. Je to dneska mají výročí, čili bych řekl, že se pomůže někdy v roce 2020, což je zajímavý, vlastně, když byla celý rok vlastně skoro karanténa, tak, to musel, tak se vlastně skoro vidíte poprvé dneska naživo. Já bych chtěl vzkázat jejich budoucím dětem, až se na to budou dívat prostě na YouTube, nebo co bude za 30 let. Tak prostě, toto jsou vaše rodiče, jsou úplně skvělí, prostě jsou úplně fantastičtí, prostě a zdravej vás do budoucnosti jako Vladimír a Veronika. Hoši, co na to říkáte na tu akci, na tu politickou volného bloku? Nevím, tak jako je tady hodně lidí a nemám k tomu co říct. Je to katastrofa toto, hodně lidí a nemůžeme jezdit. OK, Hoši, a teďka ty triky, jo? Dáme nějaký triky? Pojďte, ukažte nám, co umíte, pojďte na to.